Milí vzácní hosté, stojím u symbolického hrobu dvou mladých mužů, kteří zde před 72 lety padli za naši svobodu. Ale nedaleko od nás se nacházejí hroby 22 tisíc dalších sovětských a československých vojáků, kteří položili své životy při osvobozování Ostravy. A v České republice najdeme takových hrobů 140 tisíc a v Rusku, na Ukrajině, v Bělorusku i jinde na světě 27 milionů. 27 milionů sovětských lidí zemřelo, abychom my mohli prožít šťastný život v míru. A my nikdy, nikdy nebudeme moci žádnými slovy vyjádřit vděk za jejich oběť. Za to, že se v srdci Evropy 72 let neválčí, za to, že jsme mohli prožít naše životy naplno a užitečně. A já bych teď za nás všechny chtěl poděkovat prostřednictvím podporučíka Ivana Petroviče Kjotova a vojína Nikolaje Alexandroviče Komleva, letců, kteří už nikdy neopustí nebe, těm 22 tisícům padlých v boji Ostravu, těm 27 milionům padlých a zemřelých sovětských lidí za dnešní mír v Evropě. Poděkovat za to, že nám umožnili prožít plný život. Že já jsem mohl vystudovat a nebýt přitom zátěží pro rodiče, že jsem mohl mít zajímavou práci a být užitečný pro své blížní a že se mi podařilo splnit si celou řadu dětských přání a zažít spoustu historických chvil i krásných maličkostí, které si člověk pamatuje celý život. Poděkovat za to, že jsem slyšel pípání Sputníku. Poděkovat za to, že jsem viděl Jurije Gagarina v dlouhém kabátu jít po rudém koberci a pak chodit člověka po měsíci. Poděkovat za to, že jsem viděl Fidela s doutníkem triumfálně vjet do svobodné Havany a taky padnout berlínskou zeď. Že jsem viděl generála Ludvíka Svobodu, jak byl zvolen prezidentem republiky a také demisi Gustava Husáka. Že jsem mohl vidět doktora Barnarda po první transplantaci srdce a také skamarádit se s profesorem Rajkem Dolečkem. Že jsem mohl vidět panenkovu bělehradskou penaltu o 30 let později osobně předávat pohár mistra ligy kapitánovi Baníku Ostrava. Že jsem mohl vidět bosého Abebe Bikilu vbíhat do cíle olympijského maratonu a také s pýchou předávat zlatou tetru Usainu Boltovi. Já vím, říkáte si, já si pamatuju jiné letopočty, jiné chvíle, jiné události. Ale to není důležité. Důležité je si pamatovat, co nás bez rozdílu spojuje. Co? No přece, že to nebylo zadarmo. Že jen díky těm, co padli v uniformách s malou červenou hvězdičkou, jsou tu obnovené Lidice. Jsou tu stále stoleté střechy nad Matičkou Prahou, vzrostlé stromy na kyjevském Kresčatyku, bohatstvím přetékající ulice Berlína, z trosek povstala varšavská starůvka, není už stop po bombardování Rotterdamu a Hamburku, hrdě se znovu tyčí věže Frauenkirche v Drážďanech a určitě i dnes vlaje jako symbol rovnosti, volnosti a bratrství trikolora na vítězném oblouku v Paříži, zní Big Ben nad Londýnem a pranic nestratil na své kráse modrý Dunaj protékající Vídní. Jen díky těm, co padli v uniformách s malou červenou hvězdičkou, se na kremelských věžích stále každou noc rozsvěcují rubínové hvězdy, za bílých nocí se zvedají mosty Sankt Petersburgu a uprostřed Volgogradu opět zurčí fontánka, kde sochy dětí s pionýrskými šátky tančí spolu s kamennými rybami. Jen díky těm milionům mrtvých nebuší na ulicích těchto měst do dlažby okované holinky, z oken nevisí prapory s hákovým křížem, jen díky těm milionům mrtvým tam nejsou popraviště, ale kvete tam život a žijí šťastní lidé. A všem těm padlým a zemřelým každý den děkuju bezesporu za vás, za všechny, za mě, za sebe, za svoji maminku, za bratra, za to, že žijeme v míru. Asi bych teď mohl, přátelé, se svým projevem skončit, ale to bych si nikdy neodpustil, protože chci Kjotova, Komleva a všechny ty padlé hrdiny ujistit, že na ně nezapomínáme. A říkám-li slovo nezapomínat, nemyslím tím, že jednou v roce přineseme věnec či kytici. Nezapomínat znamená v první řadě nepřipustit pošlapání toho, zač oni položili život. Ba přátelé, bohužel toho pošlapávání je stále více a více, jako by někteří lidé ztráceli historickou paměť. Protože kdyby ji nestráceli, oni možná nestrácejí, oni se ji zřekli nebo ji prodali za dolary. Nemohli bychom být svědky překrucování dějin, lhaní a vlasti zrady. A je na nás, abychom právě na tomto místě se nemuseli stydět. Stydět sami za sebe, že s rukama v klíně to dopouštíme a stáváme se tak spoluviníky. Mnozí jsou lhostejní k tomu, že vláda a konec konců celá Evropská unie podporuje ukrajinský fašistický režim, že Rusko je obviňováno z agrese a rozpínavosti, jestliže má světe zbor se vlastní vojska na vlastním území, zatímco v úkol je 158 amerických válečných základen pro armádu s větším rozpočtem na zbrojení, než má zbytek světa dohromady. Že český generál slouží nejagresivnější vojenské alianci světa,
že české jednotky jsou podřízeny Bundeswehru a s armádami fašizujících pobaltských režimů cvičí útok na ty, kteří krváceli za naši svobodu. Že čeští politici kapitalují před nevolenými byrokraty z Bruselu, že sudetsťáci se vydávají za oběti a že modely památníků lidických dětí málem skončily na skládce. Že vymýšlen a vyvíjen promyšlený systém, který by mladé lidi naučil pravdě říkat ruská propaganda a pobízel je do nekonečna omílat mantry, prázdné nebo dokonce lživé fráze o demokracii, svobodě, evropanství, které sice voní belgickými pralinkami, ale nesou pečeť otrockého překladu z americké angličtiny, za níž cítíme německý přízvuk. Že nikdo nestřeží naše hranice, ba naopak, nutí nás pouštět do vlasti nelegální imigranty, čili kriminální živly. Že nám česká televize každý večer na místo zpráv nabízí buhvíkým řízenou demagogii, že politici a média jsou schopni vlastence označit jako rasisty a xenofoby, že naše kroky a činy jsou sledovány na každém kroku, že je povoleno hanobit státní symboly prezidenta republiky a konec konců i hlavy jiných států i instituce. Odedávna se říká, že mlčení znamená souhlas. Je tedy na nás, abychom nemlčeli, abychom burcovali, abychom protestovali, abychom každý den udělali aspoň jeden čin, protože to ucho čbánu se přece jen utrhne. A já věřím, že celá řada z vás to dělá každý den, ale vy, kteří váháte, je na vás, na každickém z vás, jaký způsob si vyberete. A já věřím, že nějaký způsob najdete. Protože velký výběr nemáme. Buď budeme dnes aktivní, nebo zítra radioaktivní. Ale jedno je jisté, nechat to tak nemůžeme. Dlužíme to Komlevovi, dlužíme to Kyotovovi, dlužíme to těm 22 tisícům, dlužíme to těm 27 milionům. A dluhy, vážení přátelé, dluhy se mají splácet. Děkuji za to, že jsem dneska mohl být s vámi.